Jirku, jdeme hrát Splen.cz a to vyhrává nějakou postižnou apku. A jestli to je, ne, je to úplně stejný. Dáme si. Pokud si můžeš přidat. Jako nepřivejte se na to, že jak vypadá. On tak Jak se jmenuje. Už je tu. Počkej. jo, to já myslím. Počkej, region. Budu v Evropě, jo? Start. Já create game. Já vám to zkrátím. Mr. Beast. Dokončil, jdeme dál. Bude se jmenovat Ren. Ne. Jeden rap, jo? To je moje mapa. Rivet. Public. Jeden rap. Jo. Prejel. Na 2. Na. 4. To píšu. Nedáme 3. Jeden. Tak jo. Dáme easy, ne. Dáme tady srabobky. To je spek. Že má jakoby, že se... Jo, že lepší je ten. Tak jo, vytvářím to. Máš to? Počkej. Go, ne? Jo. Joink. Tak jo, čekám, ty hodiny. Až jsem posmí jenom hráče. A jo. Teď si řekla, aby jsme hráli sami. A prosím. A dobrý den. Haďa! Mám klíč. Už je čípek? Není to týpek. Jdu po popcorn. OK, běž udělat popcorn. Kdyby mě to tak ty hry vždycky s pukem a naší kamaráda se vždycky posral. O, už! Hej, pojď! Dělej! Se mega bojím. Bye. Se bojím. Bye. Já nejdu bez tebe. Jdu hráč? Nic tu není. Jaký mono? A je to holka pičuska. Je hnusná. Ej. Úplně humáč. A ne. Ne. Já s ním chci hrát, protože je úplně hnusná. Co dělá? Co Bono dělá? Co to dělá? A tak jdeme. Jsem jako mobil. Za strandu, on jsem vzal Mono. Hej Mono. Co tady? Jsou 2 lidi. Jdeme hádat bomby. Máme bomby. Jdu tam. Kudy se utíká? Já byl On to uzla. ze srandu. Mám hrníček. A ona chce. Můžu otevírat. Au. Tady. Hej. Už ví. Je tady. Já jsem se posral. Co čeká v posteli? To já vím, no, ale já jsem se posral. Jdu pod postel. Já jsem se posral. Ale to mega. Už je tu.
Ale Co můžu zde? tady googlit dveře, ale nemůžu jít dál. Já taky stopím. Já můžu najít. Můžu googlit dveře. Tam vlastně. Komu můžu jít? Chyběrou. Já nemůžu jít. Jo. Je tobě. Prdel. Hello. Bude u mě. Ano, u tebe, že jo? U tebe. Komaru. Aha. Aby co bylo u mě. Já mám musím nějakýho bloba. Já jsem tady, on byl u mě. A já jsem tady. A on u mě. Jsme prošli bomby. Nemůžu. Nemůžu být u mě, chápeš to? Ne, jsem chlap. Jsem chlap. Mám plechovku. A hodil jsem jí. Hello! Ujdete mě. A mu kde? Já ho vidím, kde se tam. On jde ke mně. A vidím ho. Tak teď ho nevidím ho na kameře. To mu jebe. Komek bylo. No. A kde jsi? Oni tam, kde jsme vždycky byli. Kde, ale tamhle? V recepce. Tamhle. To bylo. V recepci jsem. Já běžím. Nemůžu. Uvízl. Jsem uvízl. A běží za mnou. Aha. Je u mě. Hey bro. Hey bro. Read. Bude podruhé. I believe I can fly. Kde jsi? Já? No. Jsem až u té recepce. No já vím, já jsem taky u té recepce. No a já jsem v ní. Aha. Tam jsme se nikdy dostali. Máš tam nohy. Nohy. Je moc dobré. Já klidně tohle video pošlu mému editorovi. Proč? On to nic editovat. To je editor. A k čemu? No.
Běžím k tobě. Zahlínu. Hello. Au. Ne. Au. Au. A myslím, že se počkej, stojí. To stojíš. Jdu k tobě. Stojíš. Ču nohy. A jsem si nevšiml. Je malý to vidí. Bye. To hovno. Tam na kuji tam stojíš. A stojíš. Tam nestojí. Stojíš. Tak bylo mi nohou. Jo. Ale já tam nestojím. A ty to je úplně. Wow. Jak se vrátil, ne? Bye. To bylo? Já mezím. Tak jsou. Možná jdu hrát do park. A to nemá, to bylo dlouhý. Oh hell yeah! Tohle končí video, bye!